Dinosaurus, to je idiot. Tohle by byla taky důle, tam na tom to bylo? Jo, tady vyměnili, tam je teď taky, ale no dobře. No, to jsem říkal, to bude zase... No jo, někam. Prosím, ať ti pojede úplně druhá. No, už tam tečou. Mám je hladit? Jako hladit? Takže nepůjdou na schody. Já se bojím, aby se to ještě vrátilo, nebo nešli do toho. Na fotku, vidíš to? Ty pošlete nám fotku na stránky, moje díky. Jo? Já mám video, ale i fotku. No pokud je video, to nevadí. Tam dáváme fotku z vysazování. My jsme koukali, no. Ale půjde. Pod autem. To je můj. Můj?